Ahoj, já vás zdravím, Miro Babka. Sledujete další z řady našich realitních rozhovorů. Dnešním hostem, kterého vítám, je Jirka Hnousek. Ahoj, Jiří. Ahoj, Míro, čau. Tak a naše téma bude, z kterého biznisu se Jirka dostal k realitám. Budeme se bavit o marketingu realitního makléře, o videoprohlídkách. Budeme se bavit i o prodeji nemovitostí náročným klientům. Jiří, začneme hned na úvod. Ty a reality, tvoje cesta. Moje cesta byla takovým jako vyústěním mojí dlouhý praxe ve financích. To znamená, že dneska už je to nějakých 10 let, co se pohybuju ve finančních službách. To znamená, že beru to dneska tak, že finance rovná se jako tvrdý obchod. A mě vždycky jako zajímalo, jak se propracovávat, nebo jak docílit toho, aby tě potřebovali takový, řekněme, bonitní, úspěšní klienti. Což samozřejmě dneska s ohledem na ty finanční služby, když jim chceš, já nevím, ušetřit peníze na povinném ručení, nebo chceš jim zlevnit jejich hypotéku, nebo chceš, aby přes tebe investovali, nebo jim chceš udělat nějaké prostě pojištění obecně. Tak na tyhle věci ty lidi zpravidla už někoho mají a moc se k ním jako jednoduše nedostaneš. Ale já sám, když jsem prodával svoje nemovitosti, protože nemovitosti obecně mám jako rád a sám jsem nějaký měl, tak jsem se dostal právě k segmentu těch lidí, protože jsem potřeboval ty nemovitosti prodat relativně rychle, takže jsem si vybíral, což jako by paradoxně nedává moc smysl, aby ty peníze oni měli v hotovosti a ne na hypotéku, přitom bych jim jako rád udělal, protože z ní budu mít peníze, ale protože jsem pospíchal, tak jsem si vybíral lidi, co už ty peníze mají připravený. A v tu chvíli ty se dostaneš jakoby k lidem, co mají, já nevím, 350 zaměstnanců, nebo jsou na vysokých pozicích v ČEZu, nebo to jsou prostě primáři v nemocnici. A ta karta se vlastně obrací, jo? Protože v tu chvíli, když ty máš něco, co oni chtějí, a to je ta nemovitost, no tak se k tobě oni dostanou a pokud seš, jako řekněme, aspoň minimálně spolehlivý, důvěryhodný a dokážeš s nima pracovat, no tak se z toho dají tvořit další věci. A tohleto se vlastně stalo, řekněme, někdy minulý rok v lednu, kdy jsem ty své nemovitosti prodával, říkal jsem, hele, já s těma lidma umím komunikovat a chci s nima komunikovat dál a líbilo by se mi dostávat se do nějakých hezkých nemovitostí. Takže jsem říkal, hele, pojďme do těch realit, je to hodně úzce navázané na ty finance a takhle to prakticky začalo. Uhum. Minulý rok někdy v listopadu kamarád za mnou přišel, hele, to musíš vidět, tyhle ty videoprohlídky. Ten kluk je něco jako Kazma v realitách. Podíval jsem se, opravdu to tak je. Ty nemáš ty klasické videoprohlídky, kde je nějaký nálet dronu, takový to šmejděníčko a nějaký závěrečný vzkaz od makléře. Ty máš téměř výpravný reklamní spot. Kam na ty nápady chodíš a co ti to přináší? Je to tak, že já jsem jako, když jsem teda se rozhodl, hele, pojďme do realit, tak jsem říkal, každý člověk dneska už viděl krásnou nemovitost a v ní udělanou krásnou videoprohlídku. Já jsem říkal, hele, jak to udělat trošičku jako zajímavějc, aby se to možná jako rychlejc šířilo a aby to nebylo tak, že se budeme brát úplně vážně a že se na to možná v tom týmu, s kterým to budu dělat, i můžeme pobavit. Takže jsme říkali, hele, pojďme tam vždycky dělat něco, nějaký zpestření. Nechceme být trapný, jo, to jsme jako, snažíme se na to dávat pozor, aby jsme nebyli už jako moc trapný, ale aby to bylo zábavný a aby to ty lidi bavilo, aby možná se na to dívali i lidi, kteří reality vůbec řešit nechtějí. Myslím si, že se nám to docela povedlo. Zpátky teda k té odpovědi, kde jsme se k tomu vlastně propracovali, nebo kdo to vymýšlí. Máme, musím říct, jako bezvadnou bandu lidí, přes moji asistentku, fotografa, kameramana a mě, kdy prostě sedneme ke stolu a řekneme si, hele, bude takováhle akce, co jsme schopní tam vlastně vymyslet. Má spoustu věcí, jako opravdu plánujeme podle nějakého scénáře, co by se dalo, ale ty fajn nápady samozřejmě vznikají i v té nemovitosti pak, jakože když už jsme na místě a vidíme piano, se řekneme, hele, co by se dalo s pianem a něco z toho vlastně vznikne. To znamená, že i ta spontánnost tam docela dobře funguje. Takováhle videoprohlídka přinese ti nábor dalšího biznesu, nebo to vyloženě děláš pro posílení svého osobního brandu?
Je to jako jednoznačně jako posílení brandu, tak vlastně ten brand, pokud ti nepřináší jako nový zakázky, tak pro mě by neměl smysl. Já se snažím fakt jako dívat obchodně a je to o tom, že my jsme začali nějakou spolupráci s Davidem Staškem, kterýho samozřejmě tímto chci pozdravit. A on je, řekněme, guru v nastavování kampaní pro realitní makléře, takhle ho vnímám. A když jsme seděli v prosinci a bavili jsme se o spolupráci, tak on mi říká, hele, je tady nějaký Ondra Černovický, kterýho jsem samozřejmě znal, protože se mi jeho práce hrozně líbí a jemu prostě chodí 2-3 poptávky týdně přes Facebook. A říkám, ne, to není možný. A to už jsem za sebou samozřejmě nějakou, jako, řekněme, zkušenost s těma sociálníma sítěma měl. A říkám, ne, to není možný. No a dneska jako opravdu dostávám, řekněme, 5-6, jo, fakt záleží, jaký týden, ale protože toho už jako jedeme hodně, tak 5-6 poptávek po vlastně mých službách, po tom, že chce někdo prodat jako týdně, což je z mýho pohledu jako neuvěřitelný a že se s tím trošku jako zžívám, protože máš takový ten pocit, jako, že musíš teďka všechno udělat, aby ty poptávky najednou nepřestaly. Hele, jak to ten David Stašek dělá? Což několikátý makléř, který hovoří o Davidovi, je na něj dobrá reference, má ten správný cit pro ten realitní biznis? Myslím si, že určitě. Jo. Tam je zásadní věc, že já jsem, jakoby potkáváš na tom Facebooku nebo na sociálních sítích, potkáváš samozřejmě lidi, kteří jako se profilují, že jsou specialisti na nějakou jako online a na online kampaně v tomhle tom prostředí. A u něj bylo zásadní z mýho pohledu jedna věc, že tak jak koukám na ty rozhovory s těma realitákama, s těma úspěšnýma, tak ho hodně lidí zmiňovalo. A já jsem byl ten, který ho vlastně oslovil. Jo. A pak, když jsme se o těch kampaních, co jsme měli historicky nastavený, bavili oproti tomu, jak to dělá on, tak mi říkal, že se tam propálili jako neuvěřitelné množství peněz, jako neefektivně. To znamená, jak on to dělá, tak abych hodně samozřejmě nedostal jako világoš, že to propálím. Ale on vlastně každou tu věc, každý ten náš příspěvek, který jakoby chceme sponzorovat nebo propagovat, tak ho prostě z něj vytvoří, řekněme, 5 různých kampaní na různý publika a podle toho, na co jsou dobrý reakce a co vlastně dobře jede, tak po pár dnech vlastně do toho se pustí ten budget a tam to všechno se utlumí. A nevím, jak to dělá, ale od té doby, co s ním spolupracuju, tak to nabralo samozřejmě jako velký obrátky. Na druhou stranu, když jsem s ním vedl první telefon, když jsem mu volal a říkám, že bych se teda s ním chtěl jako potkat, že by mě zajímalo, jako, jak bychom mohli spolupracovat. A on říká, jo, vy jste ten šílenec s helikoptérou, že jo? A říkám, jo. Ale to, co bylo zásadní v tom hovoru, on říká, jde o to, prostě, jaký budget do toho chce ten člověk poslat. Prostě protože pokud budeš mít budget 2000, z mýho pohledu, možná i 5000 měsíčně, tak to bude jako vlastně nabíhat všechno hrozně pomalu. Uhum. A já jsem si od začátku dal ten budget, řekl bych, jako astronomický a proto to běží i astronomicky rychle. Jakože ty počty těch poptávek a počty, řekněme, lajků a shlídnutí u těch videí prostě nejsou jako zapříčiněný tím, že by to bylo tak skvělý, ale hodně je to o tom, že prostě to fakt jako mažeš. Hele, kolik dáš, jestli to není tajný, do kampaně na prodej nemovitosti? Je to od toho obyčejného papíru, jo, až po ten generální výstup. Je to relativně individuální, ale zásadní, co je potřeba, aby si každý uvědomil, tak já vlastně nejsem pod žádnou sítí. To znamená, že já nikomu nic neodevzdávám. Takže se na to snažím dívat jakoby střízlivě v tom slova smyslu, že kdybych dneska pod nějakou sítí byl a někomu něco odevzdával, tak já jsem schopný to, co bych odevzdával dneska, narvat do těch všech věcí, které prostě, o kterých se bavíme, který mě stojí peníze s tou zakázkou. Na druhou stranu, kdybych dneska samozřejmě, tím nechci říct, jako lidi běžte a dělejte to sami mimo sítě, protože samozřejmě, když v té síti jsem, no tak to riziko toho, že do toho propálím hodně peněz, na sebe bere ta síť. To znamená, že to jako je nějak vyvážený a férový. Ale snažím se, zase pro mě, kdybych byl dlouhej, odpověď na otázku je, že kolem jako 20 až 30% z té potenciální provize jsem schopný napumpovat do těla těch věcí. To znamená, že jako třeba na plynárně, kde provize byla velmi zajímavá,
tak celá ta zakázka od A až do Z, tak mě stála 380 tisíc. Mm-hmm. Ale naprostá většina, zhruba prostě 230 tisíc se propálilo jenom těsně na těch kampaních, na tom, že to prostě na ty lidi jako vybíhalo na Facebooku, případně Instagramu. Takže ta kampaň, to, abys to dostal mezi lidi, je to nejdražší. Takže ne ten samotný content, ale ta kampaň, ty publika, jo. Všechny ty formáty reklamy, které v těch sociálních sítích jsou, tak tyhle ty do nich investovat je absolutně ta největší položka. No, rozhodně, rozhodně. Dneska to samozřejmě už každý ví, jo, dneska video vám borci udělají za 10-15 tisíc fotky. Možná už i fotky v tomhle tom budou schované. Nějaký půdorysy, nějaký člověk, který ti pomůže s textama v rámci toho, aby to prostě bylo dobře poskládaný, nějaká webová stránka. To jsou opravdu jako, řekněme, nižší 10 tisíce. Můžeš to udělat u nějaký větší zakázky za 20, za 30. Co pak do toho vstupuje dál, tak můžou být, když to máš třeba ve víc jazycích, nebo když využiješ třeba ten dubbing. To už jsou věci, co jsou relativně jako drahý, ale pořád. To oproti tomu, kolik pak jako vlastně sypeš, nebo sypu já dneska do těch kampaní, tak jsou prakticky drobný, no, oproti tomu. Zmiňoval jsi tady tvůj úspěch Plynárna. Ano. Plynárna tě taky dostala do sdělovacích prostředků, do České televize a do Forbesu. Jak se to dělá, že dostaneš svou zakázku do sdělovacích prostředků? Je k tomu prostě nějaká special vlastnost? Special vlastnost v tom asi nebude, ale vychází to prostě třeba u té Plynárny, jak to vychází z té celkové práce okolo, jo. Že prostě jedna věc je, že dostaneš zakázku, uděláš video, uděláš dubbingy, dostaneš to prostě jako do světa, tak to je první část. Druhá je, že se samozřejmě snažíš, aby se lidi dozvěděli o tom, že jsi to udělal nějak zajímavé, že tam jsou ty dubbingy, které já jsem vlastně do té doby u nikoho neviděl. A to je právě jako super věc, to jsou tvoje videoprohlídky jiný od těch dalších na hromadě, jsou rozeznatelný. Jak jsi k tomu dospěl, k tomu dubbingu? Ten dubbing vzniknul docela jako spontánně. V rámci Plynárny tak jsme chtěli, aby to bylo vlastně ve dvou jazycích. Jeden český, který pojedu já, a druhý anglický, který by jel kolega. To znamená, že bychom jeli fakt jakoby paralelně vedle sebe dvě totožní videa. Na jednom bych byl já, na druhém by byl kolega. A vlastně nás vůbec nenapadlo jako vymyslet to dubbingem, jo, který ti to hrozně zjednodušuje a hlavně i jako rozšiřuje, že se nemusíš už jako zaměřovat jenom na angličtinu, ale můžeš tam dát těch jazyků víc. No a s tím nápadem právě přišel jako majitel Plynárny, pan Pecka, on asi dneska už nebude jako úplně to jeho jméno tajný, my jsme ho docela propálili. To znamená, tímhle ten ho samozřejmě taky zdravím, protože jsme se jako od samého začátku skvěle sedli. A on říká, hele, a co jsme to udělali dubbingama? Takže jsem říkal, hele, to vlastně dává ten největší smysl i v tom, že v každém tom videu budu já. A říkal jsem, hele, jako co když se to bude líbit nějakýmu, jako třeba Němčouroj, že jo, on se ti ozve a zase to může rozšiřovat jako tu tvoji práci dál. Ono a to je prima myšlenka, jo, protože sociální sítě neznají hranic, ano. Tak proč toho nevyužít a tím dubbingem tomu celému u takovéhle nemovitosti v té prémiové kategorii téměř na pomoci. Jo, je to tak. A to nás do té doby vůbec jako nenapadlo. To z nás tím přišel pan Pecka. Pan Pecka se tímto stává fenoménem. Plynárna. Věděli jste, komu Plynárnu budete nabízet? Udělali jste si nějaký low profile toho kupujícího? Jako úplně ne. Samozřejmě v rámci třeba těch jako cizích jazyků nebo dubbingů, tak v rámci třeba jako rusky mluvících lidí, tak jsme cílili na Rusy žijící v Čechách, jo? Protože tohleto všechno ti vlastně ten jako Facebook umožňuje, což je neuvěřitelný, když prostě by si chtěl zacílit na jeden bytový dům v Praze, no tak to prakticky jde, jo? Takže fakt jsi schopný si vybírat ty kategorie, na který se chceš zaměřit, ale jakože úplně vymezený jasný profil jsme neměli, jo? Měli jsme samozřejmě, můžeš cílit na bonitnější lidi, můžeš cílit na lidi v gastronomii, jo?
ale my jsme samozřejmě jako u nějakých takových, jako, že těch větších projektů se snažíme cíle samozřejmě jako jedno na jednotlivé skupiny, ale i jako masově, davově, aby to prostě vidělo hodně lidí. A tohle se právě, jak se splnil ten Forbes, tak povedlo s plynárnou, protože jedno video bylo, hele, prodáváme plynárnu. Druhý video bylo, hele, dělám to zajímavě, posunuli jsme ty služby zase trošičku, jako řekněme, výš a udělali jsme dubbingy, udělali jsme prostě dobrou práci. To bylo vlastně druhý. A pak to tak nějak zase prostě kolovalo tím internetem s tím, že pak vlastně pana Pecku, ne mě, ale pana Pecku oslovil Forbes, že by chtěli udělat prostě rozhovor o prodeji plynárny. V návaznosti na to jsem samozřejmě s nima dělal já rozhovor jako z pohledu toho, že to prodávám, takže jako jestli věříme, jestli to prodá, takovýhle nějaký další věci. Ale byli jsme jako mile překvapení, jak ten Forbes z mýho hlediska jako pro obchodně o tom napsal. A to je možná zajímavá věc, na kterou se ptáš, jo. Nová majitelka, která od nás plynárnu koupila, tak na to přišla ve Forbesu. Jo. Tak výborně. Což je jako opravdu zajímavá věc, že to nebyly žádný prostě sociální média, nebyly to žádný jako inzertní portály, ale byl to Forbes. Máš předplatný Forbesu? Mám, ale neplatím ho. Neplatím ho, protože jsem ho dostal od jednoho obchodního partnera, takže sleduju Forbes. Jirko, pojďme si napsat, od které částky máš za to, že se tady pohybuje hodnota prémiové nemovitosti? Ale jdem na to, jestli se shodneme. Prémiové nemovitosti. Jo, to bude nul. Ale neopisuj. Neopisuj. Co já zase napsal? Tak já to mám. Hele, a máš to v korunách? To je tajný. Hele, já to mám tak. Co já to? Že se budu muset dát do kalkulačky. Že možná od té částky 1 000 000 euro a ty máš... Já jsem měl 100 milionů, ale pak jsem to škrtnul, napsal jsem 10, protože to si myslím, že už jsou jako opravdu hezký nemovitosti. Hele, a teď je tam ještě ta volba, jestli to máš v korunách nebo v eurech. Mám to prozatím v korunách, ale ona ta otázka je strašně složitá, že co vlastně je jako řekněme ta prestižní nebo lukrativní nemovitost, jo? ale dneska z mýho pohledu, když jsem jako necelý rok v realitách a bavíme se s jedním klientem, kterýmu jsme teďka o víkendu vlastně dělali prezentaci jeho nemovitosti, tak se bavíme o tom, že má prostě dům u Prahy za 100 milionů a hnedka, jak budeme mít prostor, tak ať se na to jdeme podívat. Shodou okolností včera, zase tak, jak to vlastně chodí, jo, jak říkám, že mě ty lidi poptávají, tak je včera šla poptávka, že prostě chlapík vlastní v Tatrách hotel za 3,2 milionů euro, s tím, že tam napíše, že 200 000 euro by byla provize, jako, kterou předpokládají pro tebe. To znamená, že opravdu, snažím se to říkat jako pokorně, prostě, protože před tím rokem jsem si říkal, hele, když se jednou, někdy za 5-10 let k něčemu takovému propracuješ a fakt se budeš pohybovat v hezkých barákách, které tě budou samotného jako inspirovat. To je vlastně to, co mě na té práci baví, že jdeš někam a sám jako vlastně čumíš. Jo? Tak jsem si říkal, že to by bylo fakt jako skvělý, ale nabralo to všechno hrozně, hrozně rychlý obrátky a najednou ti prostě napíše borec, ale mám tady nějaký školicí centrum, jo, za prostě částku okolo 60-70 milionů, líbí se mi vaše práce, pojďte to prodávat, tak to jsou jako dneska pro mě fakt jako neuvěřitelné věci. Ale jak to všechno rychle běží, tak vlastně ani nemáš jako čas z toho být nějak nervózní. Jo. Čo myslíš, že je klientela, která nakupuje prémiové nemovitosti, specifická? Úplně nevím, v čem je specifická, jako těžká otázka. Na druhou stranu, mně se s touhletou sortou lidí komunikuje jako mnohem líp, než řekněme
teďka nechci to nějak jako pojmenovat špatně, jo. Ale řekněme ty úspěšní lidi, který s tady se potkáváš na těch prémiových nemovitostech, tak mají prostě jasné vlastnosti, že ty schůzky ti neodpadávají, ty lidi chodí včas, jsou prostě jako přátelský, důvěryhodný a s takovými lidma se chci prostě potkávat. Jo. Není to jako když pak najednou prodáváš, protože samozřejmě to taky prodávám, v tom je to jako zajímavý, že jednou seš fakt ve velkém baráku, pak seš nějaký, řekněme třeba chatce, tak v tom je to, v tom vidíš jakoby ty jasný rozdíly, jo? Že prostě v té chatce, která bude třeba okolo 3 milionů, tak najednou ty lidi ti jako nezavolají, že nepřijdou, víš, a to stejně vlastně bylo v těch financích, že čím úspěšnější ten člověk je, tím víc já s ním chci pracovat, prostě protože to má větší smysl, je to efektivnější. Ale já jsem tě asi úplně neodpověděl. Jo, tak z poloviny. Jo, tak děkuju. Zeptám se, prémiová nemovitost prodává se spíše cenou nebo emocema? Příběhem. Jak říká Míra Jonáš, který mě tohleto jako naučil, tuhletu větu si vlastně uvědomit, tak ty lidi, a jedno jestli to je prémiová nemovitost nebo garáž, se ty lidi kupujou očima, ale platí penězma. Jo. A to je potřeba si prostě uvědomit a na tom se snažíme makat, to znamená proto trávíme fakt čas tou přípravou nemovitosti, prostě protože když budeš mít jako tmavou místnost a bude v ní jistě nepořádek, tak to působí na tebe jako na člověka, třeba který nemovitost hledá, to působí jako úplně jinak, než když ta nemovitost bude světlá, uklizená, hezká. To znamená, že řekl bych, že je vlastně jedno, jestli to je prémiovka nebo neprémiovka, je potřeba tomu dát práci a péči prostě s tou nemovitostí, s tou přípravou, s tou prezentací a na tom my jako fakt extrémně makáme a kolikrát se i sám říkám, že to děláme fakt extrémně náročným způsobem, protože ten způsob je hrozně náročný i časově. Jo. Ono to není o tom, že prostě přilítne helikoptéra, z ní vyskočí Hanousek a řekne vítejte v Lipčanech. Jo. To byla tvoje helikoptéra? Tak samozřejmě. Jo, tak. Jasně. Samozřejmě, že byla pronajatá. A to je prostě dobrá otázka. Já myslím, že na tu D1 z toho Hradce, když víš do té Prahy, ta helikoptéra to vždycky jistí. Ne. Hele, ta doba, protože ono si pak jako vlastně zjistí, že to není až tak jako drahý, když dneska vezmu fakt drahý auta versus jako helikoptéra, tak je to docela dostupný a já jak jako lítám napříč republikou a často rychle, protože seš furt v nějakém jako běhu, tak jsem říkal, hele, helikoptéra bude moje, až mi seberou papíry, takže teďka nechci samozřejmě vyzývat policisty, aby se na mě zaměřovali, ale zas by to mohla být, dobrá zpráva pro tebe, že pak jako už ti můžu říct, jo, je moje, pojďme udělat hele rozhovor jak trošku ve vzduchu nad Prahou. Bylo tak paráda, hezký. Takový rozhovor jsem ještě nedělal. Makléř pro prémiovou klientelu. Je jeho práce něčím specifická? Měl by se on něčím odlišit od té masy těch ostatních makléřů? Nějakou vlastností? Vlastností rozhodně, rozhodně, ale jako my žijeme dneska v takové době nebo v takovém světě, že dneska ti opravdu stačí jako tak málo, aby si byl schopný s touhletou, řekněme, prémiovou klientelou jako komunikovat, aby si pro ně byl důvěryhodný, aby tě brali jako člověka, s kterým by chtěli třeba držet nějaký další biznesy, tak je to o tom, že stačí, když budeš spolehlivý, důvěryhodný a vlastně jako normální, jo. A to mi přijde, že dneska prostě je náročná disciplína. Takový ty maličkosti, jakože ti řeknu, že ti zítra zavolám, jo. No tak prostě fakt to spousta lidí jako neudělá a je to dneska jako normální, že jo. My jsme spolu vlastně měli taky vlastně jeden hovor před 14 dníma, řekli jsme si, hele, tak OK, 10. se uvidíme na hovoru, no a platilo to, jo. Takže to jsou takový, řekli jsme, jako maličkosti, který vlastně rozhodujou, protože je to, ty lidi dneska mají kolem sebe spoustu lidí, a to znamená, že si prošli jak dobrýma, tak špatnýma a tyhle ty úspěšní lidi kolem sebe chtějí mít jako spolehlivý lidi a ne pitomce, ale je mezi náma... Který přibývá nějaký starosti. Jo, no jasně. Takže v tom si myslím, že to není žádná jako extra věda. Stačí být spolehlivý, důvěryhodný a jako normální prostě. Mm-hmm. A hlavně si jako uvědomit, že ty lidi
jsou taky normální, že je úplně jedno, že má firmu, která dělá prostě obraty v miliardách. Ten člověk je normální, jo. A to je jak, já nevím, kdybys dneska potkal nějakého svého oblíbeného zpěváka na ulici, tak ty z něj, jakoby to vlastně, to ty z něj to všechno děláš, jo. Ale on je normální člověk, když sednete a pokecáte, no tak, tak to bude v pohodě. Jirko, ty jsi tady zmiňoval Ondru Černovického, realitního makléře, že sleduješ jeho práci. Který další makléři z domova i ze zahraničí tě inspirují, sleduješ je třeba v sociálních sítích? Sleduju Martina Románka, ten se mi taky líbí. Z těch zahraničních tak sleduju Ryana Serhanta, ten se mi líbí moc. Samozřejmě pak jsou tady jako další, líbí se mi Michal Souček. Dneska z mýho pohledu, jako, protože to furt vlastně beru, takže jsem na začátku. A furt se dívám na rozhovory, který děláš ty, který dělají vlastně další, kde vlastně potkáváš ty úspěšný makléře, Martin Tesárek, jo, jsem zapomněl. Tak prostě to jsou jako kluci, od kterých se jako inspiruješ, přemýšlíš nad tím, co vlastně jako všechno povídají, jak tu práci dělají. A v tom mi to přijde jako naprosto kouzelný, že dneska ta doba je taková, že si opravdu jakoby můžeš podívat na pět jako lidí v realitách, kteří to dělají z svého pohledu dobře a říct si, hele, o toho se mi líbí tohle, o toho se mi líbí tohle. Ale myslím si, že zásadní věc je i dát do toho něco svýho, aby to nebylo tak, že si jako opíšeš text a převedeš na svou nemovitost třeba od Ondry Černovického, protože ten člověk to pozná, jedno, že to pozná, ale vlastně musíš do toho dát něco svýho. Jsou s tebou ochotní makléři spolupracovat a naopak ty vyhledáváš spolupráci s makléři? Já s tím zatím jako nemám úplně velkou zkušenost, jo. Kromě jedné akce, to byla vlastně jedna z mých prvních nemovitostí, to byla relativně velká vila ve Žďáře nad Sázavou. Tak já jsem tam přemýšlel, jak se vlastně, protože jsem tam měl zajímavě domluvené podmínky v rámci provize, takže jsem jako přemýšlel, jak to udělat tak, abych tu nemovitost dostal k co největšímu počtu lidí, kteří vlastně budou chtít prodávat. A říkal jsem si, tak já oslovím nějaký takový ty velký realitky, nevím, Svoboda Williams, jo, nebo Next Reality, ty majitele těch prostě realitek. A zkusím jim nabídnout, jako, že máme video, máme web, hele, máme to v 5 jazycích, pojďte mi pomoct s tou prostě, řekněme, propagací nebo s tím prodejem přes vaše sítě a já vám za to dám nějaký peníze v rámci provize. A pak jsem říkal, no jo, já tam jako, ať se mnou třeba ani nepotkají, pošlou mě do prdele, že jo, proč by to se mnou řešili. A říkal jsem, tak já to zkusím jako udělat z druhé strany a zkusím oslovit vlastně kohokoliv jako v republice, kdo by mi byl schopný přinést toho vlastně finálního kupujícího. A je mi jedno, jestli to bude realiťák, nebo jestli to bude obchodník s energiem, nebo jestli to bude zedník, který zrovna má svého příbuzného prachatýho a prostě řekne mu, hele, prodával jste jako jelecký barák, nechtěl bys ho, jo, chtěl. Tak jsem se vlastně jako natočil video, že kdokoliv, kdo mi přivede toho kupujícího, tak vlastně se rozdělím s ním o provize a dám mu 300 tisíc. Což jsem jako myslel, že bude pecka v té první fázi. Pecka, jo, prostě furt ho tady máme. Tak v té první fázi jsem samozřejmě ozvalo spoustu obchodníků, že jako rozhodně někoho najdou, jo. Ale ve finále ten, kdo to nakonec koupil, tak nepřišel z tohohle zdroje. Ale snažím se nad tím přemýšlet takhle, jakože z mýho pohledu obchodně, jo, to je to zásadní, prostě jedno, jestli děláš finance, prodáváš garážový vrata, okna, jde o to, že prostě buď to jsi obchodník a přemýšlíš nad tím obchodně, no a nebo jakoby čekáš, no. Máš problém obhájit si svoji provizi? Nemám. A to je daný jako jednou věcí. Mě opravdu jako veškeré zakázky, které řekněme v posledním půl roce dělám, tak přicházejí tak, že mě ty lidi oslovují, že hele, máme něco, chceme to prodávat. A v tu chvíli ty na tu náběrovou schůzku jedeš jako úplně v jiný pozici. Ty prostě neukazuješ ty materiály jako jak to děláš a proč to děláš a co se skrývá pod provizí, jo, a jaký s tím máš náklady. Já takovýhle desky mám je krásně vytvořený, fakt jako skvěle.
ale vůbec se nepoužívám. Prostě protože ty lidi, ke kterým přijedeš, tak oni tvoji práci znají. A ty se bavíš už fakt jenom o tom, jakože hele, dobře, pojďme do toho. Moje provize je taková, jo, která samozřejmě se k té ceně buď to přidá, nebo se o tom nějak jako domluvíme, ale ty lidi akceptují, protože to se mi stalo teďka nedávno, když prostě tu provizi řekneš. A ten chlapík ti odpoví, no pane Hanovsku, jako jste hvězda internetu, tak mi bylo jasný, že budete drahej. Mm-hmm. Tak je to prostě, má to úplně jinou jako úroveň. Nespekuluješ jako nad tím, jestli to jsou 3, 4, 5, anebo třeba dokonce 6%. Ty lidi to tak jako přijmou, protože si tě vybrali. Oni chtějí tebe. A v tom je možná ten rozdíl. V tom je rozhodně rozdíl. Jirko, jaký máš nejbližší realitní cíle? No, já samozřejmě z pohledu toho, že dělám ve financích 10 let, tak s cílema jako takovýma pracuju prostě už fakt jako dlouho. To znamená, já když jsem do tohohle jako řekněme biznisu šel a řekl jsem, hele, pojďme si dát jako období jednoho roku a pak to vyhodnotíme, řekneme si, hele, budeme pokračovat, anebo ne, ale třeba jsme něco zažili, tak v tom prvním roce to bylo tak, že jsem si samozřejmě říkal, hele, pojďme se dostat do podvědomí co největšímu počtu lidí, jo, aby se o mě vědělo, protože ve financích je to trošku jiný než v realitách. Prostě v realitách je zásadní, aby každý věděl o tom, že děláš reality. To bylo stěžejní. Já se tě ještě zeptám na jednu takovou otázku, vedeme tady polemiku, jestli ten svět financí a reality je kompatibilní? Je to taky složitý, jo, prostě protože jedna z věcí, proč já jsem se do těch realitek taky propracoval, tak bylo to, že často, když si dělal nějakému klientovi hypotéku, tak bylo vlastně složitý se vůbec domluvit s tím realitákem, který tu nemovitost prodával, jo, na spoustě věcí prostě. Takže nás k tomu i maličko jako donutili, v tom dobrém slova smyslu, jako naši klienti, aby jsme se do těch realit jako nějak propracovali. Mm-hmm. Jo, ale jenom ještě promiň. Těm realitním cílům, prosím. Těm realitním cílům, přesně, furt to mám v hlavě, protože vím, že jsem ti to jako neřekl. Tak na přelomu vlastně tohohle roku, to znamená, že když jsem si dával cíle na rok 2021, tak jsem si řekl, hele, pojďme udělat jako 150 milionů v obratu. A často tak jako bejvá, že vlastně si ten cíl dáš, ale říkáš si, tyjo, to je jako fakt už velký číslo a jak to vlastně udělám, jo. Ale dneska, když to budu brát, tak jsme na začátku května a já už prostě víc jak polovinu z tohohle obratu mám. To znamená, že jeden cíl byl samozřejmě těch 150 milionů, protože jsem samozřejmě potkával ty kluky, jako je Ondra Černovický a Martin Románek a koukal jsem na ty jejich čísla, že mají prostě skoro jako 250 milionů a říkal jsem, no to je prostě jako strašný, to by se mi líbilo. Ale ono to je pak jako jednoduchý, že když se ti najednou povede prodat pár dražších nemovitostí, no tak to tak jako najednou může být. A myslím si, když všechno dobře půjde, že bychom se mohli dostat jako i výš než 150 milionů v tomto roce. Což by bylo prostě neskutečný. Čteš nějakou motivační literaturu? Bylo by samozřejmě hezký říct, že čtu. Jo. Nečtu vůbec, ale pravidelně si knížky kupuju, což je dobrý, že se ti tam jako válej, ale nečtu. Je pro mě opravdu jako mnohem schůdnější se na ty z mýho pohledu jako motivační věci dívat dneska prostě přes ten YouTube nebo přes takovýhle kanály, jako máš ty, jako má prostě Ondra Jaroš v rámci třeba toho RVčka, tak to se mi líbí nejvíc. Já jsem trošku i zhubnul tímhle tím stylem, jo? Že jsem si vždycky prostě dal počítač na pás a ty rozhovory mají půl hodinku a vlastně koukáš se na to a rychle... A jdeš si svůj terén, vy. Jo, rychle. Tak s babkou do kopce a s Jarošem z kopce. Je to tak. Tvoje tři nejpoužívanější aplikace v mobilním telefonu? Rozhodně to je e-mail. Rozhodně to je Facebook a samozřejmě nikoho nesklamu, je to rozhodně Instagram. Ale snažím se, aby ten Facebook a Instagram byly jako mě ku prospěchu. Jo. Já jsem si z toho udělal docela zajímavě jako motivační prostředí, což třeba Instagram jako dokáže fakt skvěle, že tam budeš sledovat takový ty motivační stránky a to znamená, že Instagram mě přináší
tu motivaci, ale samozřejmě přináší mě i ten biznis společně s Facebookem. Znamená, že se na ty aplikace snažím dívat tak, jestli mi někdo něco nepíše, nebo abych já tam dával nějaký obsah, který mi může něco přinést, a ne obráceně, protože jinak je to samozřejmě extrémní žrout času. Seš akční na Clubhouse? Vůbec. Nikdy jsem tam nebyl. Dokonce mě to David Sašek jako doporučoval, ale když jsme se o tom v poslední době bavili, tak mi říkal, že už to má takovou jako spíš jako sestupnou tendenci, než jako, že to měl jako hype, ale teďka už to je trošku dolů. A jak jsi říkal o té ztrátě toho času drahocenýho, jo, tak já jsem na Clubhouse jako tak rychle jako by naskočil, jo, a pak jsem si říkal, hele, ono mi to jako zatím nenese žádný jako ten výstup, žádný ten materiální prospěch, tak už jsem tam přestal být tolik aktivní a teď jsem jako z toho Clubhouse takový jako na vážkách, jestli se tam vrátím nebo nevrátím. Uvidíme, teď konečně Clubhouse už je i pro prostředí Androidu, tak možná to přinese zase tu vlnu toho dalšího zájmu, ale Clubhouse momentálně je pro mě absolutně ten nejdražší žrout. Jak si říkal, že k tomu přistupuješ tak racionálně, ten Instagram, Facebook, trávíš tam uměrně času, aby tě to přineslo nějaký profit, tak Clubhouse tam jako hodně moc všeho věnuješ času, energie a zatím teda bez toho profitu. Jiří, co bys si vzkázal realitnímu prostředí? Jako, jestli to má být nějaká rada třeba pro realitní makléře, tak bych to možná rozdělil, jestli ten makléř je na začátku, jo, a zvažuje, že třeba do realit půjde nebo začíná, tak je to rozhodně o tom, aby ty lidi se snažili najít nějakou jako svoji cestu, aby to nebrali možná jenom podle toho, co je předepsaný nebo co jim někdo radí, ale aby si z toho udělali svojí práci snů, jo, protože když je to bude bavit, bude to na nich vidět, bude to z nich prostě cejtit, a to si myslím, že je naprosto zásadní věc. Říká náš dnešní host Jiří Hanousek, realitní makléř pro náročné. Sledujte v sociálních sítích Jirku Hanouska na Facebooku, na Instagramu, sledujte také profily realitního týdne. Já se s vámi opět těším u jednoho z našich dalších rozhovorů. Váš Miro Babka.